Vítejte v bezpečném provozu. Věděli jste, že provoz v průmyslu je třetí nejrizikovější pracoviště na světě? Světové statistiky ukazují, že se každý den nejméně jeden pracovník provozu nevrátí domů ke své rodině. Tímto lokátorem můžete ovládat veškerou techniku a chránit zaměstnance. Existují různé typy, které spolu komunikují bezdrátově v plně autonomním systému. A jedem si je ukázat. Lokátor na vysokozdvižném vozíku komunikuje s osobním lokátorem, který je v různých provedeních. Například náramek může vibrací upozornit na nebezpečí, zároveň vozíku sníží rychlost anebo ho zastaví. A pozor, lokátory lze nainstalovat i na více vozíků a předejít tak jejich srážce. Na blížící se nebezpečí může upozornit i projektor. Ten dokáže nasvítit piktogram na jakýkoliv povrch a navíc tak zabráníte pracovní slepotě. Jsou ale i případy, kdy potřebujete zabránit vstupu do dráhy úplně. Náš systém Štýl dokáže automaticky zamknout branku při přiblížení vozíku. Do tohoto řešení lze zakomponovat i vizuální značení. Lokátor se může napojit na ovládání vrat a umožnit tak plynulý provoz vozíku po areálu. Antikolizním systémem ale naše technologie nekončí, dají se využít i pro rychlostní zóny. Například lze definovat rychlost pro vnitřní a vnější prostory. Náš systém je navržen jako otevřená platforma a nabízí neustálou možnost dalšího rozšíření. Díky monitoringu a trackingu získáte nejen přehled o každodenním dění, ale je možné vytvářet analýzy kritických míst, na základě kterých lze přispět k efektivnějšímu plánování provozu. Díky našemu systému můžete přispět k bezpečnějšímu provozu a zajistit tak šťastný návrat vašich zaměstnanců domů.